čtvrtek 29. července na Lesné začalo sochařské sympózium. Jsem uprostřed zvěrokruhu, jehož autorem je Josef Šporgy. Včelařské úly, které vznikly v některém předchozím sympóziu. Letošní sochařské sympózium je pokračováním toho loňského, kdy jsou vytvářeny další šachové figury. Slávek a David mají za úkol vytvořit další šachové střelce. Pepa je tvůrcem páru koní a Pavel je autorem dvou nádherných věží. A nastal čas oběda podle známého rčení, jak k dílu, tak k jídlu. Jsem na obědě horský hotel Lesná, restaurací. A dal jsem si, kde jsem prostě si objednal polévku. Polévka jsem si objednal hovězí vývar s masem, jádrovými knedličky a domácí jídlo. A druhé jídlo večerní řízek XXL, to znamená, že je vlastně citron, zelenina, obloha a k tomu vařené brambory. Ceny mírné, jak to bylo v dnešní době.